kurzy mají tátu, jenom já nemám ani psa. Na konkurze si ho režisérka takmer nevšimla. Bol nevýrazný, málo rozprával, zaujala zvláštnym gestom, ktoré urobil pri pozdrave. On byl tak bezprostřední a teď ty doličky ve tváři a teď všechno splet. A teď byl tak nežnej, vyzařovalo z něj štěstí. Na mě se můžeš spolehnout. Režisérka prišla domov nadšená, koho si spomedzi 160 detí vybrala, hneď ukázala synovi. On mi říkal, mami, toho nemůžeš obsadit, to není prýma kluk, to je ošklivá teta, protože on měl tam až takový jako dlouhý vlasy, no ale my jsme ho ostříhali. Co tu děláš? Nakrúcanie s filmovým oteckom si Tomáš užíval a zamiloval sa do něho aj v skutočnosti. Zkouším, jaký bude vzejtra sníh. Čo ale so scénami, pri ktorých potrebovali mať z chlapca hromadu trucu, zabrala táto finta. Říkal jsem, hele Tomáši, z toho Františka se vyklubal hrozně zlej chlap a on se na tebe vykašlal, teď on se rozčilil Tomáš a říkal, to není pravda, on je kamarád, já ho mám rád. V tom sa rozbehla kamera. Kdy on byl napučený a naštvaný, tak v té chvíli jsme točili a on řekl ty slova a samozřejmě divák to neví, že byl naštvaný na mě a prostě je to tak autentický. Kdyby tě měl rád, mami, tak by za náma přišel na sobotu. V škole ho volali ušaté torpédo. Neskôr začal študovať právo. Zahynul pri autonehode v čase, keď tvoril pár s Ľudskou Bílou. Mal 22 rokov. To bylo nepochopitelné, to prostě jako tomu člověk nemohl věřit, takže jsem ještě někomu do toho telefonu řekla pár jako ostrých slov. Já jsem se tak rozčila, říkala, co si to vymýšlíte, takovýhle blbosti. O to vzácnější jsou dnes záběry, které už tedy režisérka považovala za malé zázraky. To je jako blesk v láhvi, protože blesk je něco neskutečného, prostě úkaz na nebi, ale za chvilinku zmizí a tady v láhvi, protože je to zachycený na filmovém pasu a je to tam navždy a myslím si, že to funguje do dneška. Z Prahy Marek Nenčák, televízia Markýza.